Aby se vám nestalo to, že se na začátku zaseknete u nějaký úlohy, která vám ve skutečnosti vůbec jako nejde, a pak nebudete mít čas na to, abyste udělali ty úlohy, které by vám šly. Jo? Tohle se hrozně často stává, že člověk se někde zasekne a pak řekne, no tohle já bych jako věděl, jak to vyřešit, ale už mi nezbyl čas. Jo? No to si to měl jako rozmyslet. Jo? Projděte si ten test, fakt tomu dejte ty 2, 3, klidně i 5 minut. Dejte tomu, že si projdete ty úlohy a řeknete si, jo, tak tohle vím, jak budu řešit, tohle vím, jak budu řešit. Tohle tak tuším, ale jako bude to problém a tohle vůbec netuším. A vůbec nestrácejte na začátku čas s těma úlohama, které jsou jako pro vás těžký. A jděte u těch nejjednodušších, protože bod je bod a lepší získat aspoň nějaký body za to, co jste, co jako umíte, než abyste se na něčem zasekli a pak ty body, které byste jako mohli získat, tak byste je nezískali, protože jste se k tomu nedostali. Jo, to by byla jako obrovská škoda.